All my love, all my kissing. Jaké je vaše největší životní přání? Moje životní přání. Nikdy neumřít. Moje největší přání. Svobodu pro tuhle republiku a demokracii tady. Really. Moje největší životní přání mít šťastnou, spokojenou a zdravou rodinu. No, co je naše největší přání? Večata. Aha, tak to jsme se nedomluvili asi. Motorku. Auto. BMW. Já velký dům, tak. Otevřete oči. Moje největší životní přání? Láska, míra, socialismu. Já jsem celý život toužila být pryč z Prahy, takže mě se splnil obrovský sen. Takže já vás z výkonu trestu podmíně propouštím. Co stále? Teď už jsem aspoň dala Barču do první třídy. Ještě abych Matýska dovedla do první třídy. Jako bych se s tou smrtí snažila domlouvat, jako tak ještě chvíli mě nech. Hrozně moc bych si přála, aby tahle země směřovala nějakým správným směrem. Češi! Češi! V současné chvíli největší přání mít splacenou hypotéku. Vzít si ženu a mít děti! Kdyby jste chtěla vyrůstat v homosexuální rodině, já teda určitě ne. Aby jsme spolu byli co nejdýl. No, aby byl konečně mír.